zastupitelstvo číslo 17, konané v Krkočíně na obecním úřadě od 19:00. Přítomných členů je teda 5, takže jsme usnášení schopní. Pan Strašák je omluven, paní inženýrka Krejčová je taky omluvená, jsem osobně omluvala. A přitom teda jsem já jako místostarosta Petr Matoušek, který povedu teda to zastupitelstvo, Luboš Sokol, Artur Měrka, vlastně Matoušková a pan Joura. Takže zapisovatele určím teda pana Sokora a já budu zapisovatel Petr Matoušek, ověřovatele teda bude Měrka a Artur. Pozvánky vám byly rozeslány a byly i vyvěšeny, byly vlastně, no, takže nebráním s tomu, aby jsme teda přistoupili k tomu programu. Jo, program se všichni dál obdrželi, ale já ho teda ještě přečtu, jo, tak za prvé schválení programu, potom je tam zápis zasedání zastupitelstva číslo 16, konané dne 23.2025. 23.3.2025. Pak je projednání a schválení účetní uzávěrky obce Krkočín za rok 2024, včetně výsledků hospodaření. Za čtvrté tam máme projednání a schválení závěrečného účtu obce Krkočín za rok 2024, včetně zprávy přezkoumání hospodaření obce Krkočín za rok 2024. Za páté máme rozpočtové opatření. Za šesté máme stanoviště pro kontejnery, včetně příjezdové cesty. Za sedmé je fotovoltaika. A za 8. bude různé. Takže bych dal hlasovat o tom, jestli souhlasíte s programem nebo někdo nějak doplníte. Takže jsme všichni pro, jo? Takže 5 je pro, nikdo se tam nezdržel, nikdo není proti. Takže máme tady ten zápis z toho 23.3.2025, číslo 16. Neobdržel jsem teda k tomu žádné připomínky. Takže když jsme vlastně nechali po něm hlasovat, že s ním dál souhlasíme. Kdo je pro? Takže 5 pro, někdo proti. Třetí bod, projednání a schválení účetní uzávěrky obce Krkočín za rok 2024, včetně výsledků hospodaření. Tady to máme rozpočtové opatření, všechno potom. A tady máš tady. To byl tak rozesláno vše. A takže to budeme teda postupně. To projednání a schválení účetní uzávěrky obce Krkočín za rok 2024, včetně výsledků hospodaření. Jo. Takže účetní uzávěrka nám byla všem teda členům zastupitelstva zaslána a byla vyvěšená na úřední desce obce Krkočín. Potom zopakuju, příjmy po konsolidaci bylo 6 579 648 korun. Výdaje po konsolidaci 5 781 027. Financování celkem po konsolidaci 798 621 korun a běžné účty celkem 4 117 904 korun. Takže bych dal hlasovat o tom, aby jsme účetní uzávěrku teda schválili. Kdo je pro? Takže 4 pro, zdržel se, proti? Takže pan Jurek je proti. Pan Jurek proti? Takže já teda přistoupím ke čtvrtému bodu. A to máme projednání a schválení závěrečného účtu obce Krkočín za rok 2024, včetně zprávy z přezkoumání hospodaření obce Krkočín za rok 2024. Takže ten návrh závěrečného účtu byl vyvěšen na obou úředních deskách a obec neobdržela žádné připomínky k závěrečnému účtu. Já bych teda chtěl zmínit tady to, že přezkoumání hospodaření obce Krkočín za rok 2024 provedl krajský úřad kraje Vysočina dne 8.10.2024 a teď 3.6.2025.
Závěrem bylo, že při přezkoumání hospodaření obce Krkočín za rok 2024 nebyly zjištěny žádné chyby a nedostatky. Takže bych dal hlasovat o tom, jestli schvalujeme to schválení závěrečného účtu za ten rok 2024. Kdo je pro? Protože to dělám navýšené programu. Takže 4 pro, proti? A 0 teda. Nežel. Tak, přistoupíme k tomu pátému bodu a to je rozpočtové opatření. To nám bylo ta všem rozesláno. Takže každému to došlo, jo? Takže rozpočtové opatření číslo 1. Takže tím pádem já to teda beru za to, že jste všichni dostatečně s tím seznámení. A o tom se hlasovat teda nemusí. Za 6. tam máme stanoviště pro kontejnery, včetně příjezdové cesty. Takže vlastně proběhlo to veřejné výběrové řízení. A tam se ho zúčastnili 3 firmy. Jo, ty firmy byly firma Zemní práce Tuma, firma Oliver Bakšaj a firma Delicate Trade SRO. Přečtu vám tomu i vlastně ty ceny, co nabídly, jo, takže proběhlo to tady na hasičce s paní Bartníkovou, byli jsme tam v komisi já, Artur a vlastně ona. Takže se tam rozbalovaly 3 obálky a mělo to všechno oficiálně, z toho je i zápis paní Bartníková má, jo. Takže to bylo všechno v pořádku. Ty obálky byly zapečetěny, takže tam neshledala nic, co by bylo jakoby proti. Takže k těm cenám. Zemní práce Tuma z DPH, budu teda číst, jo, ty ceny, tak byla 1 153 152,67 koruny. Ještě jednou, Tuma. Firma Tuma, jo, 1 153 152,67 korun. Zdaní z DPH. Firma Oliver Bakšaj, tak ten nabídl nejnižší cenu teda samozřejmě tady v tomhle, abych to řekl, je to 1 069 626 korun, 90,90 koruny. 1 069 626,90. A potom to byla firma Delicate Trade, takový Delicate SRO. A ty teda nabídli 1 235 391 korun, celých 79. Protože samozřejmě v té soutěži jsme měli takovou podmínku, že to zadáme nejnižšímu vlastně možný nabídce, tady v tomhle tom, takže tím pádem to byl ten pan Oliver Bakšaj. Takže kdo s tím souhlasí? Vy jste dělali výběrové řízení jako komisionálně, jste neposlali ty výsledky teda do toho, vlastně. Protože my jsme je dělali v pátek, jsme je dělali a ještě teďka v neděli nám dodávala paní Bartníková nějaký podklady, ale mám je tady, Vojto, kdybys chtěl, tak se podívat, tak tě dáme, anebo bychom to třeba skenli a tohle toho poslal by tě třeba paní Pivinková, nebo takhle bychom to udělali. Jo? Můžeme se mluvit? Nějaký ten, jak pošlete závěry z toho výběrového řízení. Jo, to tam dejte dál. Bylo lepší možná to přeposlat, aby to paní přeposlala. Přeposlala nám všem teda zastupitelům. Říkám, bylo to teda na poslední protože chvíli. Jo, takže aby to přeposlala. Jasně, a dodáme přesně. Takže tak nám dej ještě, já si do toho zápisu dej, že pan Jura požádal teda o... No tak jo, to teďka jsme hlasovat nevymočili, že? Ne, ale protože... A to bylo daný. Jasně, ale tak to byla asi součástí, byla asi smlouva, kterou Ano, tohleto. Takže tak přepošleme to, ale tady tohleto. Takže budeme hlasovat, že vybereme nejmenší nabídku. Takže já napíšu, že pan Jora požaduje. Podklady ještě k tomu dokumentaci, ano?
O výběrovém řízení. No, k výběrovému řízení třeba. Už bude zasláno. Jinak k tomu ještě teda, tady mám zapsáno, že 10 dní vlastně teďka je čekací lhůta, aby si podali vlastně ty dvě firmy, když teda odhlasujeme toho pana Baše, na to, aby si podali stížnost nebo vyjádření k tomu, proč třeba nebyli vybraní. Jo, takže mají na to teďka ještě 10 dní čas a ta realizace cca, abych to řekl, bude to teda záležet samozřejmě na té smlouvě, co s ním podepíšeme, by měla být do 1. července tohoto roku 2025. No? Takže bych hlasoval teda o tom, že vybereme nebo že jsme vybrali tu firmu Bakšaj, kdo s tím souhlasí, za tu cenu. Takže 4 pro. Dvojka. Se zdrží. Dobře. Napiš si to. Všechny to psané. No. Takže sedmička fotovoltaika samozřejmě, takže tady už další dobu propíraný. Je tady návrh teda s tím dodatkem od firmy Somi, ten jste obdrželi ten dodatek číslo 1. Je to ten mail z 19.4. On to tady vytiskný. Že teďka nepřišlo nic před zastupitelstvem. No to už je minulý týden, předminulé mi to bylo poslané. Ještě posílal Inkster Šák. Toto? Ten dodatek. Ne, já si myslím. To je ten dodatek ty smlouvy. Já jsem dostal 19.4. smlouvu novou a i dodatek. No to prosím. Já mám tady toto. Tady přišlo. Toto mám poslední. Toto je poslední s tím dodatkem, co přišla. Muselo to přijít všem. To je to bez toho dodatku, ale to je ta tisku. Protože já jsem mal fakt nedostal. Jestli si dostali mezi sebou. To budeme muset teda zkontrolovat, teda to, jestli to tak bylo odeslané tou paní Pironkovou, jestli to posílá tady z obecního teda úřadu. To se teda omlouvám. Nicméně to je vlastně poslední smlouva, která byla O tom, co se tam těch bodů, těch změnách. To lidi pokazali, že jo. Takže my jsme hlasovali, aby se to už uzavřelo, aby se mohlo tady to ne, ale takže já jsem to nedostal. Nevíme, kde se stala chyba. Tak doložte, že jste to poslali. To je jedno. Jako je to jedno. Není to jedno, to je jedna věc. A druhá věc, my jsme s paní Krejčovou k tomu dávali nějaký výhled. A dostal jsem písemně nic. Já si myslím, že to bylo přeposláno všem. To jsou moje ty smlouvy. To je můj dodatek, to jsem vám dával. Tohle je moje, tohle toho celý dodatek. To smlouva. Ne, to je tvoje, Vojto, to se a to je ten dodatek, to mám já. Já tohle mám tady, počkej, nezbalil jsem to na vládce, či podívám. Není spolkama. To mám zešitý. Tak já to ukážu. Takže tady v tom dodatku jste si vyjádřili k těm všem bodům vlastně, co se tam zaslalo, jako připomínky a tím jsem byl to informovaný. Pokud to neodhlasujeme, tak budeme bez voltajky, že, jak se dá říct. Takže já bych hledal někde jinde, ale hlasoval bych o tom, tak se běžte podívat, jestli jste to poslali. Tak mi bylo, že jsme to poslali, jo. To je jednoduchý do mailu se podívat. Já nemám. Zeptáme se na to paní Pironkovi, která to posílala, teda, že tohle to asi do knihy jakoby nedostanu. Takže to je prostě o tom ta v úterý se jí zeptat, jestli se teda stala někde chyba, což třeba jsem mohl svát, to já neříkám,
Ale... O tom nemůžete hlasovat. Můžeme hlasovat. Jestli to je ten dodatek, tak stejně k tomu mám nějakou výhradu, protože Už jste měl, pane Jovora, jednu výhradu k tomu, kterou jste poslal, a to ten dodatek, k tomu se oni vyjádří a upravili tu smlouvu tak, aby byla funkční, aby jsme to tady mohli postavit. A jestli to nechcete stavět, jste voltaiku a pořád děláte nějaké připomínky. ale připomínky jsou nějaké racionální, ne? Nejsou. Nejsou. Ne. Nejsou. Víte, co je zajímavý? Celou dobu ne. Všem to dojde a většinou vám něco nedochází. Většinou, když něco, tak všem to dojde a vy vždycky se ohradíte. Mně to nedošlo. Promiňte, že... No, tak nepromiň, ale že... No, už se promiňte, já jsem se už neomluvil. Na tu... Vy jste jediný, který mu většině něco nedojde. Všem to dojde, mně to dojde, všem to dojde. A... Tak to přerušíme na chvilku a zavoláme teda paní Pivonkovi, aby se podívala na to, jak rozeslala ty maily. Jo, tak. Já teda navrhu, že na chvilku přerušíme, aby zkontroloval, jestli ho sami odeslala ten mail a Jestli je přeposlaný. když tak ho tam teda zapiš. Někam nechod na cigárnu, to máš času po tom dost. Mají nějaký dodatek? Kde je nějaká suma? Možná jste přehlídl. ale Suma to smlouvy o 13 000. To smlouva je špatně. To je špatné číslo. Mimo jiné. Prostě je to špatně. To je 13 000 rana. 13 000. No. A to se četl ten dodatek od Petra. To je vaše, ne? Já mám svůj vytištěný, co mi poslal. Můžeme tady to sečtěte. Dodatku. Finanční předseda. Tady ty čísla, které se mění, tak to je smlouva. Jako tu zálohu, nebo co Ty myslíte? 3 platby. Třetí část zálohy? 3 platby, všechny 3 sečtěte. Vám to budu diktovat, že tam naklikat. A vím, že v tom mailu bylo napsané, že se to opravuje, že tam bylo špatně spočítané nějak... No to bylo úplně ještě předtím. Ne, to poslední. No to já jsem to neměl. A tam bylo napsané od starosty, že bylo špatně spočítána konečná částka. Dobře, ale teďka máme 2 smlouvy. Teďka máte jednu smlouvu, tato smlouva je nová. Takže Tato smlouva je nová. toto máte dodatek, to je váš. Ne. Fakt, ne? Ne. Nevím, kdy ho má Petr teda. No to je jedno. Když si ho vezmete, ten dodatek teda, jestli můžu poprosit. A já mám teda ten poslední dodatek. A
Když se podíváme tady na ty částky, první část zálohy 115 759, druhá část zálohy 371 361,23, třetí záloha 85 962 039. No, a tam bylo napsané, že bylo nějak špatně napsané sečtený částky. Ale tak máme tady tuhle částku, hledáme dohromady částku tady tuto. Tu, co máte v tom, tu, kterou měníte v té smlouvě, tu dodatkovou. Když sečtu ty 3 částky, tak je částka kde špatně. Tak není těch 560 219. Promiňte, že jsem to teda na chvilku přerušil, začneme znova. Paní Piluňkovou jsem mluvila z 19.4., to byl poslán úplně všem. To? Myslím, Ano. myslím, To není že- před 14 dny. 19.4. Ano, ano. To byla vlastně ta poslední verze, co Ano, jsme... to jsem říkal já, že mám dělat. A jo, tak to já jsem ti... ten mail vám dával. Promiň, to já jsem tě možná asi špatně pochopil. Tak ano, tak jsem to dostal, a to, co jsem dostal, tak to Tak nesedí. to je ta poslední. A to je špatně. Že ty čísla nesedí, tam 13 000 je rozdíl. Tak to blbě sečetli. Nicméně, když to pořád budeme oddalovat, To jako já si není myslím, možný že fakt. se to dá podepsat při konečné smlouvě, protože se to bude teprve podepisovat, aby tuhle částku upravili. Kterou? Vy říkáte, pane Johora, že je tam částka rozdíl kolik? 13 000. 13 000 zhruba. Zhruba, přesně to máte napsané. Kolik? Tak si to No ne, mi stačí to na vás, já si to poznačím. Tady nemáte napsané rozdíl. Ne. A jaký je ten rozdíl? Můžete mi říct z svých podkladů? Počítat umíš, ne, Lubo? Já nemám kalkulačku. V mobilu, ne? A nesu na to připravené, víš? A když ti, nebo pane Krejčel, když vám řeknu čísla nějaký, hnedka mi řeknete výsledek, Tak vytáhnu kalkulačku. no a já ho nemám u sebe, No, takže vidíš se to. omlouvám. Příště bych si ho vzal. Takže ten rozdíl bude činit, že to je špatně spočítaný. To ale není špatně spočítaný, jako ten souček. To je špatně navržený. No počkejte, ty čísla sedí v tom nebo nesedí? Tak, Jako když je sečtu, tak nemám tady tenhle výsledek. no tak mě řídíte ten rozdíl, jak je ten rozdíl? Ten to musí prohrát. Když to všechno sečtete, On nemá ani mobil, to je u sebe. Asi ne. Tady mají kancel. 12 863,63. 12 803 63, celých 46. 46 je rozdíl. Bude mít na něco vliv, když to schválíme a při podpisu této smlouvy, než se podepíše, aby jsme to dotáhli do nějakého konce, aby se to vůbec tady postavilo na té dědině, tak se to přepočítá a těch 13 000 necelých, jak vy říkáte, Ty smlouvy bude potom... tak tam bude prostě dořešeno. Protože se to táhne delší dobu, pořád jsou nějaké připomínky. Takže pořád, když to budeme oddalovat, tak ta firma s náma ukončí poměr, nic neuděláme, díky tady tomuhle, ale domluvíme se, že to mají blbě sečtený, takže než se to podepíše, protože se bude podepisovat, tak si to ještě jednou přečtou, sečtou čísla a dají to do pořádku. 13 000 není takový rozdíl. Ale tak to Já snad není vidím, Jako to možné. je smlouva je špatně. Já vím, Jako, že se to pořád jsou Papírově. nějaké připomínky, jedno pořád jsou připomínky, pořád se to prodlužuje, no? A pořád to tam někdo tak teď to- opravuje. Tam se střídají lidi a pořád to opravují na váš podnět. Takže já bych Tak byl hlavně pro, aby jsme to odhlasovali, schválili, aby se ta voltajka mohla začít stavět. A těch 13 000, co tady je rozdíl. Bude vyřešený před tím A podpisem. to bude plus nebo minus těch 13 000? Pan Johora říká, že je to
do plusu nebo do minusu? To se neví jako. Ten je navíc. V dodatku je víc peněz. Ale kde je ta chyba? V Znamená, dodatku když nebo? to bez dodatkujete, tak bude platit víc obec o 13 000. Ne, my to zapíšeme, protože to ještě není podepsaný, že o těch 13 000 se to musí upravit. To znamená, Před podpisem. že tady je špatně konečná cena o plus 12 000 a těch 12 000, aby si tam možná udělala účetní chybu, člověk je neumilné, To je- takže blbě to sečetla, Není neumilné, tak, tak. tak je neumilné, někteří jsou umilní, tak se omlouvám. A tak tohle by se mohlo dořešit, že jo, je to dobře, že teda na to Před přišel. podpisem. A tohle bych teda normálně vzal, že se to teda spraví a potom by se ta smlouva Podepsala. podepsala. Ale už odhlasovat, že ať už A teď konečně už se- staví holotajku. Takže, A teď už jste jednu smlouvu schválili. no jenže, Teď je schváleno. jenže pan Jora poslal Byly námitek připomínky. a ta připomínka se řešila, Ale on to aby se námi- dodělal nějaké dodatek. Ale ne, ona, A vy jste to, vyřešil se ten dodatek. ale vy jste to schválili přes ty Když námitky. jela se nová smlouva. Ano. Ta smlouva je úplně nová z toho 14. dne. Na váš paní. Nic. Ano, však, A- protože to byla já špatně jsem- vlastně. nechám to na tobě teďko. No já bych hlasoval teda o tom, aby jsme tu smlouvu podepsali a samozřejmě byla napravená ta chyba účetní v té částce a s tímhle bude Vojto, ty vlastně připomínky beznáme si teda buď nech si podepsat ty připomínky. buď Ale jako jak to tam, jak bude napravena ta chyba? V čem No ta tak chyba je? jestli to blbě sečetli, jak vy Ale říkáte, To není nebo to- oni tam napsali jiný čísla toho dodatku. To není špatně sečtený. někdy tam bylo číslo, takže se musel předělat. Upravit těsně před podpisem. O 13 000. Co to je, že? Když to nejde z vlastní kapsy. Samozřejmě je to teda chyba, že jednáme o obecních penězích, ale napravíme to, kdy ta chyby jste si všimli, to je dobře. To jako Mohlo to být zavčasu. Vojty chválím v tomhletom. A Tak, já bych chtěl nechat o tom fakt jako hlasovat, jestli teda podepíšeme tu smlouvu s nima jistou nápravou teda, Tak hlasování předtím, než to podepíše starosta nebo místo starosta, podle toho, jak to bude dál, s panem Staršákem, takže já nechám o tom hlasovat. Já jsem teda pro, aby se podepsala s tou firmou Sony Hlasování o Tím za pravou podpisu a schválení smlouvy. s dodatkem. Dodatkem. A ta schválená se ruší, nebo co? Hlasování o podepsání smlouvy. Takže hlasování. 4 byly pro, Lukášský byl proti. Takže hlasování o smlouvě teďko. To samozřejmě byly taky nápravy, že jo, tak budeme to muset rozeslat samozřejmě všem, že jo, že se ta náprava, aby to vidělo, že se teda stala No, a tohle. Mě zajímalo, že když jste to všichni dostali, že z toho všiml jenom jeden zastupitel. no, To je Budeme zajímavé. rádi teda, že si toho Vojta všiml. Hlavně, že tady předseda finančního výboru říká, že něco nedochází. Hlasování. takže hlasování o uzavření smlouvy s tím osobem. Mhm. Ty připomínky. Hlasování. Hlasování, ano. Takže, Už jsme byli 4 pro a tam byl proti. no ne, to bylo pro. To je, jestli budeme hlasovat. Jo, to bylo takhle, pro. ano, já to tam. Zase díval už, že tady ještě potřebuji ještě něco říct. Co jsem na to ještě neřekl. Jasně. A ještě se teda omlouvám, já se vrátím potom k tomu přístřechu na ty kontejnery. Vlastně, takže dávali jsme ještě žádost, jak máme tam, Můžeme To- to různého. dám to různou, tady tohle, to můžeme zpět dát.
Tak ještě. Já tady ještě mám ještě porušíš. Jo. Kolik je hodin, musíš to takhle, nebo je všichni dátum. Jo? Převzal na to všechno. Tak jedno, ti to tady podpíšu. Jako předal nějaké připomínky, už mám napsat. Jo. To je k čemu? To je k čemu ta připomínka? To je fotovoltaice. Jo. Já jsem to přepsal. No, v tom rozumím, já jsem na to teda zapomněl, protože tady byla dneska ta paní Martinková, která nám vyřizuje všechny ty dotace. A tohleto, tak ještě chci k tomu říct, že budeme žádat o dotaci Ministerstvo pro místní rozvoj o 990 000 na projektovou dokumentaci toho parkoviště, vlastně co máme na ty 2 etapy, co jsme tady schvalovali v těch 2 vozích, jo, takže budeme žádat o tu dotaci. A tady jde o to, aby jsme teda o tom hlasovali, že to schvalujeme, že teda těch 990 000, aby ona na tom začala pracovat. Jo? To je 990 000 na projektovou dokumentaci. No, tak mi to říkala, že na projektovou dokumentaci je 990 000 dotace. To asi je nějaké divné. Že by stál 1 000 000 projekt? Tam potom došlo k nějakým navyšováním. Různým takhle mě to vysvětlovala, takže těch 990 000 prostě mi řekla, aby jsme o tomhle hlasovali, aby jsme zažádali těch 990 000. O dotaci. Ale to je asi na stavbu, ne? Ne na projekt. Na stavbu. Na stavbu. Já tady, jo, možná tam je to na stavbu, ale na projektovou dokumentaci, ano, já jsem tam možná nedopsal. Prostě to je z programu. Ano, to je z toho programu toho místa. Možná jsem to řekl špatně, ale promiňte, já to se omlouvám. Jsem byl toho, takže já jsem neslyšel. To není, tady to nastavit. Celkově, ale Celkově tam mají projekt. Abyste tam mohli. Ano, tak to jsem teda řekl špatně já, jo, pardon. Dotaci tady na tuhle stavbu. Takže bych o tom nechal hlasovat, jestli teda budeme žádat, já jsem teda pro, takže 5 pro, ano? Jo. To zapíšu, zapíšu. Takže místo starosti dotaci na stavbu 3 střešky. Takže hlasování 2, 4, 5 pro, jo? Ano. A teď teda dám do těch různých, ano, potom dám slovo, jestli někdo budete něco mít, ale ještě jsem chtěl říct, jak jsme zažádali vlastně o to hasičské auto, tu dotaci. S tou paní Martinkou jsme se o tom dneska bavili, byl tady i velitel pan Benda, takže nám tak nějak vysvětlila, nastínila, co máme pro to dělat dál. Jo, takže bude to probíhat úplně normálně, jako to výběrové řízení, všechno, my zadáme nějakou značku, kterou bychom chtěli, dojde tam potom k té přestavbě, aby nám to vyhovovalo těm hasičům a všechno, ale budeme žádat samozřejmě o tu dotaci, a my jsme se o tom jednou tady bavili, jo? Ale já potřebuji souhlasit to, že budeme to žádat. A těch 600 000 teda bylo od ministerstva vnitra a 400 000 bude od toho kraje. A ona potřebuje vlastně, nebo aby jsme to odsouhlasili, že teda s tím souhlasíme, s tím 1 000 000 korun vlastně, že bude ta dotace. Tak na tohle to celkově. Vozidlo bude stát cca 1 600 000, no, tak nějak to bude se pohybovat. Uvidíme, jak to oslovíme. Takže 1 000 000 by měl být z dotací celkově. A půl milionu, tak zhruba asi by byla investice. No, ale bude to, realizace je během roku, oni mají, protože ty auta nemají a když tam budou, chceme nějaký úpravy, tak jsou na to externí vlastně jakoby, no, firmy a bylo by to tam myslím do září 2026. Ano, takže bych dal teda hlasovat o tom, že schvalujeme to výběrové řízení hasičského vozu plus tady ta dotace jakoby k tomu, že o to budeme žádat. Kdo je pro teda? Já se držím. Jo. A já už teda tady k tomu nemám nic víc.
Zdržel nebo proti? Se potom určitě zastupitelstvu schvaluje, to už děláme v zápise. A ještě teda bych chtěl informovat o tom, že příští týden od pondělka tady bude probíhat prořezávání stromů vedle napětí. Už běhají, už dneska Ano, no, je to tak, že prý práce je dost, takže chtěl bych akorát, že tady budu uskladněnou nějakou techniku a za hasičku jsem jim povolil uskladnit ty prořezané větve, které oni potom poštěpkují. Otázkou je, chtěl bych se vás zeptat tady na tohleto. Nabídli mě, že štěpku buď tady nechají a lidi by si ho mohli rozebrat, jako bezplatně, jestli by se to vyhlásilo nebo tohleto. Spíš konkrétně, tak spíš konkrétně někam odvést a rovnou snímat od nich, než to někde přikládat a pak tam bude stát. Takže pokud by měl někdo zájem, o tu štěpku, si to nechá dovést domů rovnou od nich. Štěpku nabízejí poštěpkování něco je pro obecní pro občany. Ne, tohle je pod EGDčka, to je prostě firma, která je najímaná, takže ani pan Machár viděl, že přijeli dneska v nedělu za pravýho poledne dělat, že spěchají, mají toho strašně moc. Takže chci vás jenom o tomhleto informovat, že to bude probíhat, že teď má nějaká technika, jo, a tohleto. Popravdě řečeno, na čem se domluví s tím, ale jako oficiálně si myslím, že to by bylo tisíce papírů, než by řekli, nemůžu to, já se na to ptal a oni si razí prostě to, co tady mají. Neudělají si to, že by někam zajeli, protože pak je někdo. Ale tam ještě teda, co se týká toho štěpkování, že to mluvíme, není na svazku nějaký zájem o to, že koupit nějaký štěpkování, Svazek jako v tom, přes čističku? Ne, jasnějka. O tom teda nevím, tady tohle. Slyšeli nějaký svazek, že to uvažoval, že teďka je problém s tím, že s pozemní hmotou. Sujezko s bočákama, s užďákama a plus něco. Já nevím, ale vlastně jsme všichni spojení takhle s nima, jo. Takže je to na rozsah, kde budu převážet z Kralic ještě uvažení. No, tak to asi, takže není žádná taková úloha. Taková úloha. Můžeme se potom nějak pobavit, tohleto, promyslet to, jestli by to šlo, teda třeba koupit, zeptat se lidí, jestli by o to měli zájem, třeba jo, aby jsme tady nebyli dva jenom, že by o to měli zájem. Půjčit mobilní, anebo zjistit firmu, která ten mobilní dává, nebo půjčuje. No, zavolat si tam a přijedu a protože minulý zastupitelstvo řešilo, že by se stavil kontejner, ne? Už se nesmí pálit. Se nesmí pálit a ty věci s tím spojení. No, takže zase byl problém to, už to jednou bylo, když se dělala čarodějnice, kdy tam lidi naváželi všechno možné. Jasně, ale takže... Že se to neolídalo, no. Takže ten štěpkování bude řešení, pokud by se to bylo nějak soudě. Dobře, tak se o tom pobavíme, že bychom třeba, já nevím, dvakrát za rok třeba objednali ten štěpkovač. No, ale záleží, kolik lidí bude mít zájem. Zeptal bych se na tohleto, jo, aby jsme byli informovaní, že fakt jako bude třeba 20 lidí o to zájem, tak to bude mít cenu, že on něco takového dělá. A buď to třeba zakoupit, anebo ho třeba objednat, zeptat se na tu cenu, jo, nebo tu službu. Tak si to musí soukromně někdo pořídit. Ano. Můžu se zeptat? Pane Nerudo, vy jste tam dělal prořez tam u toho živého plotu našeho? No. A to tam zůstalo ještě v tom vjezdu, ty větve? Ne, ty se zlikvidují, tam ještě jsou, protože já tam ještě budu dodělávat ten zbytek, pak se to odveze všechno. Jo, já jsem teď právě si chtěla... Ne, to já o tom vím. Ne, dobrý, já se jenom ptám, jestli to už tak protože Ne, to až celá hromada, tak já se domluvím se Zdenkem, on to veme a vyveze se to všechno naraz, protože když to budeme vozit terou, tak tou terou budeme to vozit 14 dní. No já tam toho. Já to řeknu, a když se ještě zeptám... Pátek, nebo když jsem vezl něco do Borůvek, když to řeknu blbě, tak tou terou jsem tam zapad a byla prázdná. Jo, jasně, já se spíš ptala, jestli tam ještě budete něco dělat a jak to jak jsme se domlouvali, jasně, tam volám, jak jste mě tak až volal. po ten váš živej plot to přijde všechno vyřezat.
Jo. A to všechno A přijde když pryč. teda se o tom bavíme, tak vy jste minule tady právě bavilo o tom, že když někdo má nějaký hromady, že se po domluvě to dá vyvést někam, nevím, jestli do těch Borůvek nebo kam. Do Borůvek to je jediné místo, kde se dá vozit život, jako To už lesní, haluze a tohle nebo... haluze, nebo ani třeba Takže rajčata, tam můžu tam vytrháte. odvést něco, nebo s váma se domluvit? No když to budou haluze... Ne, to to jsou bylo- haluze, to jsou haluze z živého plotu. Haluze, rajčata nebo něco takového. Ne, haluzky, Bioodpad. jsou to jenom haluzky z živého plotu, Bioodpad se jo? tam To dá dáme, odvést. dostanu zadu po stráně. Jo, to se tam dá odvést do těch jsme Borůvek. měli schválený, takže No, pokud je bioodpad, tak ten Ne, to bude, to jsou jenom větvičky, to Pokud tam ne. nedoveze někdo nějaké bordel, Jo, takže tak pak někdo přijde s kontrolou a zakáže. takže to nemusím hlásit. Ne. jo, Pokud je to bioodpad, může odvést. nemusí to tam dát klidně odvést. A není- nebo záleží, když to bude naložený, třeba s nakladem se domluví, nebo si tam zajít, podívat se, kde se to jsou ty duše Jo, vlastně. já vám můžu potom ukázat, jako říkám, není problém, mám tam to. On to poveze Martin Machat, tak já se když tak Jo, nebo a- Aleš, jo, tak já se s váma spojím, ať se protože to jsou jenom větvičky, jo, to není ani listí, Co tam nic. máte na tom taková Tam to je v tom vjezdu ještě. všechno. No, No to není problém, to si budeme všechno, jo. dobrý, právě Já že potom jsem měl práci tady s těma hasičama a to, takže se tam akorát udělal jenom ten metr, ale jak jsme se spolu domluvali, Jo. tak to bude až po ten váš živej a plot. to celé vyřežete pryč, jo, to to co přijde tady všechno pryč. jo. To nedělá dobře tomu baráku. Jo, to chodník je No, to tam vyčištěný. prorostlo až, no. No, ten chodník, co bylo tak všechno je vyčištěný, to jsme odvezli z toho chodníku, to drobisko, co tam takhle. Co tam bude drobisko, tráva a to, tak to já to terou odvezu, ale co jsou ty haluze, ty větve, Jo, tak to nejde, no, to je jasné. to sice ano, bude to chvíli v tom vašem vjezdu, Ne, já jsem se ale jenom přijde to všechno ptala, pryč jestli se odvést. ještě bude spíš ještě prořezávat, nebo jak Bude, to dál. to Dobrý, si- dobrý, Jsme dobrý. se spolu domlouvali, že až Domlouvali. po ten váš Jo, živý jo, plot- jo, jo, Můžu se teda ještě jo. zeptat, tak dál už není ještě někdo něco, budeme mít? Do toho je různé, Nemám. nemáte nikdo? Z vás? No, máte na mě číslo, ne? Nebo- Někde, no na netu je, na webových stránkách jsou, Je, no, myslím. tak můžete ty. Kontakty. No, tak není, říkám, jak to tak není problém. Dobře. Jo? Kdyby něco, tak se můžeme potom spolu domluvit, a jinak jestli já vám to číslo můžu dát klidně hned. Tak já si ho napíšu. Takže nikdo další z různé nemá, bylo, takže 19:42 bych ukončil tohleto zastupitelstvo. Zápis vám bude všem zaslaný, jo, takže... elektronicky. 775 Mám telefon, 059 že jste přišli a 749. Dobře. No, když tak mě prozvoňte, Dobrý. já si vás uložím. Já nebo za chvilku, takový, jak jo. to, už to je Když- ukončené? No. Tak já to ukončím. Tak já vás prozvoním.